Dobrý den, moje jméno je Petr Šmahl a zdravím, koukám jeden na jednoho, tak se můžeme takhle seznámit. Pojďte ke mně posadit, prosím. Máte zkušenosti se zaváděním periferních katetrů, jako jsou midliny a piky? Nemáte. Centrály? Flexily? Flexily, když je nouze, ale ne pod ultrazvukem. I flexily. No tak to je úplně stejný princip tohle. To je úplně stejný. Na rozdíl od centrálních žilních katetrů, my sice oproti flexilám pícháme do paže, to znamená pícháme do tlustších žil, ale pořád ty žíly jsou relativně tenké. Platí pravidlo, kolik frenchů, tolik by minimálně milimetrů měl mít průřez žíly, průsvit. Používáme standardně jednocestné 4-frenchové katetry, to znamená minimálně 4 mm, anebo dvoucestné 5-frenchové katetry, což jsou minimálně 5 mm žíla. Stejně jako u centrálních katetrů se snažíme dodržovat zóny, které jsou co nejvýhodnější jak pro udržování katetru z hlediska ošetřovatelského, tak s co nejmenším rizikem infekce. To znamená, tak jako pro centrální katetry je nevýhodný místo oblast krku, oblast vousu, oblast slin, tak u nás je to axila. Tam bychom se neměli dostat. No a z druhé strany zase z hlediska mechanického namáhání je to kubita. Takže ono potom, když si člověk tu paži rozdělí na třetiny, tak se dostanete reálně do prostřední třetiny a tam najít 5 mm žílu není vždycky jednoduchý. Takže potom nakonec to místo, kam se dá aplikovat, se ukáže. Že samo a zpravidla to bývá do té méně bezpečné zóny, což je oblast axily, a tam potom využíváme podkožní tunely, to znamená, že to pícháme na co nejdelší část jehly. To je jedna z variant, to je v případě, že bychom netunelizovali. Druhá z variant je potom, že bychom využívali tunelizaci, pak už je to jedno, do kterého místa pícháme, pak můžeme klidně do axily, můžeme si vytunelizovat ten katetr, do kterého místa chceme. Pokud pícháte centrály flexi, tak asi může mít rovno na to. Budu paralelně vedle vás. Když pícháte centrál, pícháte jugulary nebo subklávy? Takže krk. Jasný. Ten ultrazvuk využíváte tak, že spíš se orientujete na směr, nebo že opravdu přesně kontrolujete pohyb té jehly? Nejdřív se podívám. Jasně. Nebo opravdu jako velký kalibr, tak pak to za kontinuální kontroly. U nás je to o to důležitější, protože ty naše žíly jsou tenký na rozdíl od těch krčních jugulár. A když si vezmete, že potom tohle, co vidíme na obrazovce, že je v reálu, že jsou 4 mm, tak je to opravdu málo a je potřeba se snažit být co nejpřesnější. K tomu všemu, když si vezmete obézního pacienta, objemnou ruku, je to hluboko, přesně tak, tak ta žíla lehce skolabuje a je opravdu potřeba vědět přesně, že jste v ní, že se do ní dostanete, že neproříznete stěnu. Z toho důvodu u nás bychom měli celou dobu kontrolovat hrot té jehly. Další věc je, že u těch centrálů se využívají šikmý projekce s výhodou, protože když se trefíte šikmou projekcí, ta žíla je natolik velká, že je dost pravděpodobný, že jste uprostřední. U těch tenkých žil to zase tak jednoduché není, až když si vezmete pořád to pokoj do kolečka, že tohle jsou 4 mm, pokud to otočíme šikmou, už to vypadá relativně veliký, ale každý milimetr pohybu jehly je riziko, že se dostaneme ke stěně, že uděláme disekci nebo že nám ta žíla ve výsledku praskne. To znamená, že jedna z variant je longitudinální projekce a in-plane aplikace, ale při představě, že paprsek toho ultrazvuku je tenký jako papír, pod ním musí mít jehlu a pod tím jenom tu 4 mm žílu a ještě optimálně uprostřed je velmi náročný na koordinaci pohybů. Praktičtější, alespoň pro mě, je transverzální projekce a píchání jehly out-plane. To je přesně ono. A na tohle jsou dokonalé tyhle modely, které už jsou poměrně poničené, protože tak potvrdím, že vám to ukážu teďka ad absurdum a píchnu tam tu jehlu někam hodně hluboko, tak když s ním budu hejbat, tak já nepoznám, jestli tohle je nebo není hrot. Klidně by mohl být, ale není. To v té oblasti tady už vidím, že jsem někde úplně jinde. To znamená, že tohle je ideální model situace a mně se vyplatila přístup, kdy zaprvé zkusíme to teďka s dlouhým podkožním tunelem, to znamená, že píchnu někde před ultrazvukem, vidím, že ta žíla je ve 2 cm, to znamená, kdybych píchal pod 45 stupněma, tak než dojedu k sondě, tak už budu dávno pod žílou. Budu píchat podkožně, mělce, a ve chvíli, kdy vidím, že mi jehla směřuje na značku ultrazvuku, tak už nekoukám na ruce, koukám se jenom na displej nebo na obrazovku a
píchám tak dlouho, než se mě zobrazí na displeji první znak stínu. To je chvíle, kdy vím, ještě bych doporučil co nejkolnějc, ať máme přesně kontrolu, kde jsme. To je přesně ta chvíle, kdy vím, že tam je hrot jehly. Teď není pochyb. A celý fígl, celý princip té inzerce je v tom, že ultrazvuk musí být vždycky o kousíček před tou jehlou a ta jehla musí dopíchnout. Jakmile to udělám obráceně, tak ztratím tu kontrolu. A lehce se mi stane, že přestanu sledovat hrot a propíchnu tu žílu skrz. To znamená, že ve chvíli, kdy zjistím, že se mi poprvé objevil stín, tak teď už si můžu dovolit sklopit jehlu. Ten model je tuhej, takže to jde hůř, ale v reálu na kůži to jde samozřejmě lépe. A předjedu kousíčkem ultrazvukem a dopíchnu jehlou. Předjedu ultrazvukem, dopíchnu jehlou. Předjedu, dopíchnu jehlou, předjedu, dopíchnu jehlou. A ideální stav je, když vidím hrot jehly na stěně cévy. Protože teď vím, že v tuto chvíli jsem píchnul do žíly. V tuto chvíli jsem v žíle. A není o tom pochyb. Krásná práce. Teď už jste odborníky na zavádění piku. A tohle je chvíle, kdy se na to můžeme podívat. Někdy není pochyb, odkapává vám krásně krev, není potřeba to kontrolovat, ale někdy to tak jednoznačné není. Takže teď je chvíle, kdy se vyplatí vyzkoušet si longitudinální projekci. Optimální je zase ta žíla je tenonka, tady je rovná, v reálu je zahnutá, může se různě stenčovat, rozšiřovat, takže vezmu transverzální projekci přesně naprostřed obrazovky, držím tu žílu uprostřed linie a jako počítačová hra otáčím sondou a držím neustále tu cévu uprostřed obrazu, což vyžaduje trochu cviku. A tohle je způsob, u kterého tu žílu najdu, a vy jste krásně v žílu. A já si svojeho nevidím, vidíte, to je ostuda. Tak, taky jsem tam. A je to. Tyhle mikropunkční jehly by měly mít echogenní hrot, takže by měly být vidět líp. Třeba u těch klasických flexel pod tím ultrazvukem ty jsou vidět extrémně špatně. Tyhle z těhle jsou vidět poměrně slušně, můžete zkusit zavít drát. Ten je taky na tom ultrazvuku vidět hezky. Čím jsou, jestli se na mě ztratil druhý. Klasicky máme měkký ohebný konec, abychom nepoškodili stěnu. Na to už můžete sondu odložit, to pak použijeme na kontrolu. Mělo by to jít úplně volně, tak jako u centrálu. To je ohromný rozdíl oproti centrálu, kde se strká ten tlustý, tuhý drát a tady ten drátek, no už dál tomu bude. Tenhle drátek je tenonký a měkký. Můžeme vyndat jehlu, aby tam zůstal jenom drát. Jak se tu na kanelace je víc druhů, radiologické sety, ty máte dráty dlouhé, což je zejména u lůžka velmi nepraktické. Tyhle ty krátké dráty jsou na to pohodlný a jsou hezky vidět na ultrazvuku. Tady je to jedno, ale ve skutečnosti v reálu potom je to praktičtější. Tak a zahybejte si drátem dopředu, dozadu. Ne, tak, aby se hejbal s tím celým. Tak. Perfektní. A můžete malinko kraniálně popojet sondou a vidíte nádherný průběh drátu žil. Takže blahopřeju k zavedenému piku. To je z hlediska centrálu relativní formalita, pokud se budeme bavit o medlajenech. Tyhle periferní katetry oproti centrálu mají jeden zásadní rozdíl. Centrály mají konec do špičky, to znamená, že Seldingerovou technikou zdilatujeme díru, zdilatujeme cestu do žíly a pak se tam strčí ten katetr, který je špičatý a krásně do té žíly zajede. U nás, protože naše katetry se krátí, tak my ten konec nemáme do špičky, my ho máme ostrý a proto nemůžeme využít tuhle klasickou cestu, využíváme modifikovanou techniku a naše dilatátory jsou takzvané peel-away sheety, to znamená, že my máme zavaděč, v tom je dilatátor. To celé se zavede po drátu do žíly,
vyndá se ten mandrén z toho a zůstane v té žíle jenom dutý zavaděč. To je ta chvíli, kdy z té žíle teče krev, takže je potřeba si to palcem přikrýt a potom do toho zavaděče se strčí ten katetr. U midlineu ten se neskracuje, ten dojde zhruba někam do oblasti klíčku v ideálním případě. Když se bere pik, tak je potřeba si naměřit dílku. Centrály jsou pevně dané, u nás se ta dílka měří, standardní katetr má 55 cm, to znamená, že se měří oblast inzerce po jugulum, přidá se z pravé strany 8 cm na hloubku, z levé strany se přidává zhruba 10 až 12 cm a ten katetr se nastrká do toho pílavej šítu a potom ten pílavej šít se jak banán se provindá a roztrhne kolem toho katetru a zůstává katetr v žíle. To je, není to žádná věda, je to velmi, velmi podobné. Nemáte vůbec co? Přeju hodně štěstí v dalších aplikacích.